Vyšmete si city, které se teď před vámi předvádějí. První ve skupině ze středu je Bell 206, který řídí, kterého řídí pan Jindra. Na křídle má letou malé vrtulníky, nebo poměrně malé vrtulníky, Robinson R-44. Jsou to čtyřlučné vrtulníky, které vidí pánové Pohuněk a Hendrik. Na A skupinu uzavírá Cobra BAH-1S Cobra. Na jejím kokpitu je Jiří Podolský, ředitel společnosti Heliček, která toto vystoupení, tak říkajíc, má na svědomí. A nejen toto vystoupení, na palubě vrtulníku Robinson R-44 a Bell 206 můžete i vy absolvovat vyhlídkový let. Když jste přicházeli od parkoviště, tak jste šli kolem stánku společnosti Heliček. Jsou to většinou víceméně z 90% piloti, kteří létali ve vzdušných silách armády České republiky, nyní si jsou ve výslužbě, a protože nechtějí zapomenout na tu krásu pocitu v trojrozměrném prostoru, tak létají u společnosti Heliček. Čili pokud absolvujete s nimi vyhlídkový let, pokud se rozhodnete s nimi absolvovat vyhlídkový let, tak vězte, že budete v těch naprosto nejlepších rukách, protože nejsou snad zkušenější vrtulníkoví piloti v Čechách, kromě těch aktivních vojenských, než ti, kteří létají u společnosti Heliček. Je krásně vidět široké vrtulové listy té Kobry, která uzavírá tenhle box. Mláďata matku Kobru opouštějí, mám takový pocit, abychom mohli v klidu sledovat vystoupení, solové vystoupení vrtulníku TAH-1P Jiřího Podolského. To je muž, který snil neustále o té Kobře, až se mu to před nějakými 3 roky povedlo. Ještě neodlétá Jiří Podolský. Ne, už se, ano, vlevo. Souvratová zatáčka, to už je možná, to je možná dokonce i čistokrevný souvrat, nevím, to vypadá z boku, ale zleva teď se k nám zřejmě na maximálce přiblíží Jiří Podolský ve své Kobře. Je to jeden ze 7, tuším, vrtulníků, které kdysi nějakým záměrem, omylem byly demilitarizovány a prodány civilnímu sektoru. Generála, který to podepsal, tak prý to stálo nejen frčky, ale dokonce i uniformu snad. No a jednu z těch Kober dostal, nebo koupil, potom před 3 lety pro společnost Heliček, že je Jiří Podolský. Na vrtulnících MiL-24 má Jiří Podolský zapsaný více než 2500 hodin. Na vrtulnících obecně má nalétáno hodně přes 7000 hodin. Kobru pohání motor o výkonu 1800 koní. Maximální rychlost amerického bojového vrtulníku je 355 km za hodinu. Tahle Kobra, kterou teď vidíme, je jediná v Evropě a tím pádem pochopitelně i jediný bojový vrtulník zapsaný v českém civilním rejstříku. Je tam zapsán pod imatrikulací OK Adam Helena Cyril AHC, čili imatrikulace je odvozena od označení, typového značení vrtulníku AH-1 Cobra AHC, to se dá pamatovat. Tenhle dvoumístný jednomotorový bitevní vrtulník určený k přímé podpoře pozemních jednotek a ničení živé síly a bojové techniky nepřítele poprvé vzlétnul jako typ 7. září roku 1965. Pondělí si připomeneme půl století od prvního vzletu vrtulníku Cobra.
do výzbroje americké armády se zbroje dostávaly od roku 1967. Ve stejném roce byl vrtulník tohoto typu poprvé nasazen bojově. Bylo to pochopitelně ve vietnamské válce. Jinak se Kobry zúčastnili v řadě dalších bojových operací. Poslední byly akce Iráku a Afghánistánu. Kobra se vyrábí a dodává v řadě verzí, dokonce až po verzi poháněnou dvěma turbohřídelovými motory General Electric 700 a s novými zbraňovými systémy. Kobry, vojenské Kobry, létají v Bahrajnu, v Iránu, v Izraeli, Japonsku, v Jižní Koreji, v Jordánsku, v Pákistánu, Španělsku, v Tajvanu, v Tajsku, v Turecku a ve Spojených státech amerických. Z vojenské služby tento konkrétní typ byl vyřazen v roce 1999 spolu s dalšími osmistrovi, takže ne 7, ale 9 tenkrát bylo vyřazeno. Průměr nosného rotoru je 14 metrů a 63 cm. Znovu připomínám, Kobra je charakteristická velmi širokými listy hlavního rotoru. Ty v těch náklonech si můžete docela dobře prohlédnout. Délka celého vrtulníku je 13 metrů a 60 cm. Prázdný stroj v té vojenské verzi váží 7 kg 3 tuny, teď je pochopitelně pronikavě lehčí, net je demilitarizovaný. I když jsem zaslechl, že Jiří Podolský hodlá stroj dále vybavovat paketami všelijakých těch podvěsných zbraní, už tam nějaké jsou, nevíme, jak to bude pokračovat. Maximálně vzletová hmotnost potom je 4,5 tuny. V té bojové verzi je maximální rychlost 195 km za hodinu, v téhleté odlehčené prakticky dvojnásobná. Dostup je 3720 metrů, dole 510 km. Připomínám, že sledujeme jediný demilitarizovaný vrtulník AH-1S Cobra, který je v Evropě. A je vidět, že Jiří Podolský si s tímto létání skutečně užívá. Na rychlost 100 uzlů dokáže tahle Kobra mástit, jak ji říkají, zrychlit za 13 sekund, což je docela slušné, ne? Na téměř 3 tuny váhy. Zkušený pilot vrtulníku a letový ředitel dnešních ukázek Jaroslav Špaček, a přestože na Mi-24 je vrtulník nedá dopustit, tak na takovéto běžné létání je Kobra pronikavě lepší. Zrychluje, i když ty maximální výkony jsou srovnatelné na zrychlení Kobry, protože pronikavě lepší, ale jsou také pochopitelně lepší, obratnější. Na rozdíl od jiných třech vrtulníků, třeba Mi-24, může být Kobra tankována i za letu. Za chodu motoru, což bylo při bojových nasazeních
velmi často využíváme, se pronikavě zpracovaly prodlevy pro další pokračování nasazení vrtulníků. Kopra. Inženýr Jiří Podolský a jeho Kobra teď letu pod velkým úhlem náběhu v Brně. Fotografy. Hele! Já to vidím, Michale, já tě vidím. A pak zase bude pláč, zase bude peníze. Co? Kobra zpátky na ploše na pojížděčce Charlie. Králové hradeckého letiště za chvíli, ano, už si pro něj jedou, už si pro něj jedou pod liže, přijde do kolečka, kotu otáhnou na stojánku, kde si budete moci prohlédnout. To vše pochopitelně až po zastavení listů obou rotorů, po vychlazení turbopřidělového agregátu. Není u těchto motorů prostě možné jen tak otočit klíčkem, že se musí uvést do stavu, kdy už není nebezpečné